Dobrý večer pro našeho prvního hosta v našem novém pořadu na Vinici Páně, panu doktorovi Martinu Janu Stránskému. Pan Martin Stránský se narodil v roce 1956 v městě New York do významné československé prvorepublikové rodiny. Pradědeček Adolf založil Lidové noviny a byl prvním ministrem obchodu v období první republiky. Dědeček Jaroslav byl ministrem spravedlnosti a po druhé světové válce ministrem školství. A jeho otec Jan založil s Pavlem Tigridem československé vysílání Rádia Svobodná Evropa. Tak, když si toto člověk uvědomí, a já když jsem poprvé začal přemýšlet, že bychom mohli do našeho pořadu pozvat takového toho člověka, tak přiznám, trošku se mě rozechvěla kolena. Protože to, co jsem teď jenom nastínil, je malinká část toho, co všechno pan Martin Jan Stránský již má za sebou. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Pane doktore, povězte, narodil jste se v New Yorku, jak se to všechno stalo a jak jste se dostal sem zpátky k nám? No, stalo se to jednoduše tím, že nejprve Němci a pak komunisti vyhnali rodinu dvakrát, takže na rozdíl od mnoha případů rodina musela utéct skutečně, aby si zachránila život. Pak nastal život v exilu, dědeček zůstal v Londýně, kde pracoval pro BBC a dělal tam v rozhlasu a otec spolu založil, jak jste řekl, s Pavlem Tigridem československý stůl v Míchově. Tam potkal moji mámu, která mu dělala sekretářku, docela takový hezký romantický příběh. A poněvadž se rozhodlo, aby Ferdinand Peroutka dělal šéfredaktora ve Svobodné Evropě ve městě New Yorku a potřeboval vedle sebe další lidi a aby Pavel Tigrid zůstal v Míchově, tak otec odcestoval do New Yorku. Já jsem se narodil v exilu, jak to říkám. Stal jsem se postupně lékařem, dělal jsem veselé medicínu a jeden den padla železná opona a hned jako přitom jsme seděli na zahradě s tátou a měli jsme snídaní, přišla ranní pošta, v ní dopis, z dopisu vypadly Lidové noviny, jako ještě samizdat a malý další dopis od šéfredaktora Rumla tehdejšího, že se tam děje revoluce, co jsme samozřejmě věděli, že by byl čas, abychom uvažovali o možné spolupráci, obnovení spolupráce mezi rodinou a Lidovými novinami, že mají existenční krizi, že by se možná jeden den mohl by vzniknout restituční zákon a ať si prostě jeden druhému pomůžeme. Můj otec se na mě podíval a řekl, letíš. A jak to myslel, letíš? On do už letadla letíš. Velmi operativně, tak americky to řekl, jako by, ale samozřejmě česky, ale myslel to americky, letíš. Takže jsem se posadil do letadla, do 7 dní jsem byl na Václavském náměstí, kde to byla taková chaotická doba. Jsem si rychle prožil svých 15 minut slávy, který Andy Warhol předepsal nám všem, tím, že mě někdo chytil za límec a táhli mě nahoru po schodech a ocitl jsem se vedle Václava Havla, který řečnil pod námi 400 tisíc lidí, cinkalo se klíčema a nikdo neuměl česky a anglicky. Jedině já, a teď, když jsem ještě tu češtinu, ještě, jak asi slyšíte, pořádně úplně nezvládávám, ale tu angličtinu jsem uměl, tak se mě postavili vedle Havla, představili jsem se, Havel a můj tatínek se znali a tlumočil jsem Václava Havla a měl jsem před sebou asi 35-40 mikrofonů, takže jsem to tlumočil do světa. Vedle mě Martina Navrátilová, která brečela, všichni jsme brečeli, poněvadž to bylo strašně dojemný, cinkalo se klíčem a já jsem si řekl, sakra, tohle to stojí za to. A pak nastala dlouhá cesta a bitva hlavně s komunistickými organizacemi, které ukradly a obsadili naše majetky, abych to zkrátil, tak za 3 roky jsme dostali asi 10% z toho zpátky, mezi tím jsem začal sem lítat asi až 20krát do roka a vzhledem k tomu, že jsem byl a ještě do dneška jsem jediným americkým lékařem, americky vyučeným lékařem na českém území, tak jsem se okamžitě stal poradcem každému. Člověk nemusí být nejlepší, stačí být první.
Takže jsem se stal poradcem našeho prezidenta, amerického velvyslanectví, anglického velvyslanectví a najednou jsem zjistil, že jsem velkou rybou v malém rybníku a postupně jsem se sem přestěhoval, obnovil jsem nebo snažil jsem se obnovit určité rodinné tradice. Ještě mám určité velice zajímavé profesionální aktivity a závazky ve Spojených státech, ale teď už jsem převážně tady. Takže omlouvám se za dlouhou odpověď na krátkou otázku. Ne, děkujeme moc. Já, když jsem vám do toho se snažil vstoupit, tak jsem se chtěl zeptat, proč naletěl váš tatínek s vámi, protože předpokládám, že ty majetky byly spíš napsány legislativně na něho. Byly. On už měl velký zdravotní potíže a fyzicky by to nezvládl. Tak tomu rozumím. Zmiňoval jste, že máte ještě nějaké pracovní závazky ve státech. Dočetl jsem se, že jste dokonce primařem neurologické kliniky na Jalské univerzitě. Ano, je to tak. Já, když si představím profesi primář nebo ten titul primář, tak si říkám, to je práce pro člověka na celý den a asi 7 dní v týdnu. Jak to děláte? Já to dělám tak, že se přizpůsobují nádhernému systému, který mají nejenom na Yale, ale v Americe, kde primáři, pokud nebo ať vedou laboratoř, nebo dělají klinický výzkum, anebo jiný výzkum, nemocnice je vedena různými primáři, který takzvaně rotují mezi sebou. To znamená, že primář oddělení na rozdíl od nás tady není nikdy jeden a ten stejný, ale je jich asi 12, který participují v tom, že každý měsíc jeden z nich to převezme. Má to obrovský výhody. Za prvé drží krok v té medicíně, za druhý ty mladší lékaři, kteří se tu neurologii učí, vždycky každý měsíc mají jinýho šéfa, který přináší jinou perspektivu. Ty chronický pacienti nebo ty těžší případy mají možnost vlastně dostat se nebo být analyzovaní někým jiným. A je to mnohem pružnější a flexibilnější výuka. Já jsem tam najel právě kvůli tomu, ne, že jsem tam celý rok a dělám výzkum, ale že učím klinickou medicínu a že přináším zkušenosti z Evropy do Ameriky. Oni si tohle z toho velice váží a tady řídím nebo participují v různých programech ve zdravotnictví a tak dál. A tohle pro mezinárodně známou univerzitu, jako je Yale, je právě jeden z důvodů, proč jsou mezinárodně uznaný. Neříkám to kvůli sobě, ale kvůli tomu, jak to prostě je tam strukturováno, jak to tam funguje. To by jistě byl zajímavý pořad, možná tak trošku jako odborně zaměřený. Vy byste jistě dokázal posoudit to naše zdravotnictví, na které se tolik žehrá, a to americké zdravotnictví, na které jsem taky slyšel ledas jakou kritiku. Dalo by se jenom jednou větou pro naše posluchače říct, v čem nějak podstatně se liší, nebo v čem naopak jsou podobné? Asi americké zdravotnictví se liší od všech ostatních systémů v tom, že je to nejdražší a nejhorší. Co se týče těch 25 nejvyspělejších zemí. Amerika sice dovede všechno, ale ne všude a platí se za to dvojnásobně než v Evropské unii. Naše zdravotnictví se vyznamenává v tom, že tady absolutní nesystém, je tady politická neschopnost. Ale i přesto máme tady vynikající lékaře, zároveň tady máme lékaře, kteří nejsou tak dobrý. Ten rozdíl mezi tím dobrým a nedobrým, nebo dokonce i tím dovoluji si říct špatným lékařem, tady prostě je. Takže člověk musí vědět, koho najít, kde to najít v tom nesystému. Ale i přesto všechno jsme nad evropským průměrem, co se týče výsledků, hlavně když se podíváme na kupní sílu koruny. To je velice zajímavé. No a radši nechme to zdravotnictví stranou, protože přece jenom nejsme tak fundovaní odborníci, ale takový ten krátký exkurs jistě stačí. Když jsem přečetl tu krátkou anotaci o vás, o vašich předcích, tak zcela jistě jste se vracel sem zpátky do České republiky nebo do Československa tehdy s nějakými ambicemi dotáhnout možná to, co se vašim předkům dotáhnout nepovedlo, nebo obnovit to, co oni tady založili. Mohl byste k tomu něco? No, já jsem především chtěl získat aspoň nějaký ten majetek. Ten restituční zákon byl sepsán tak, že majetek se mohl dědit jenom přímo z jedné osoby na druhou. Museli to být fyzické osoby. Tam hned jste upozornil na to, že to mělo jít přes státu.
Nám se podařilo to dotáhnout až na ústavní soud, který uznal instituci univerzálního dědice a to, že poslední vůle je napsaná českým nebo československým občanem v cizině, platila dle pravidel sepsaných v cizině. To byl obrovský průlom nejenom pro naši rodinu, ale na základě toho, že jsme to vybojovali, tak téměř celá česká šlechta dostala svůj majetek zpátky. Takže aspoň v tom smyslu tam byla určitá satisfakce. Pak samozřejmě jsme usilovali o to, abychom měli nějakou roli v Lidových novinách, ale to se i přes ten začátek bohužel nepodařilo. Ty noviny šly vlastní cestou a koupila je firma Ringier a dnes patří panu ministrovi financí. Ale podařilo se obnovit časopis Přítomnost, což považuji za velký úspěch. Ten časopis dneska je internetový časopis a jeho čtenost strašně rychle roste a dostává se do vědomí a dokonce podvědomí lidí, včetně našeho prezidenta, který si tam krásně poplet to, že Ferdinand Peroutka tam napsal článek, který nikdy nenapsal nikde, ale aspoň si jmenoval to, že je to v Přítomnosti, tak nám udělal hezkou reklamu. Takže ta Přítomnost, což je prvorepublikový časopis od Ferdinanda Peroutky, vlastně pokračuje dál. Myslím si, že je velice kvalitní a dá se najít na webovkách. A když jste zmiňoval tu sledovanost tohle časopisu, mohl byste říct v řádech, jestli to jsou desítky, stovky nebo tisíce? Pokud tomu smím udělat reklamu tady, tak je to www.přítomnost.cz a teď máme měsíčně zhruba tak 15 tisíc unikátních návštěv, což znamená, že když tam někdo přijde jednou a po druhý během měsíce, tak už ho ten počítač neregistruje, takže pronikový časopis, který má eseje o tom, jací jsme a jaká ta naše společnost je, jak politicky, sociologicky, kulturně a tak dál. A to, že každý rok se to téměř zdvojnásobí, myslím si, že je docela dobrý a držím tomu palce, aby to pokračovalo dál. Kdo se o ten časopis nejvíce stará? Kdo je šéfredaktor nebo editor? Máme dva redaktory, David Bartoň a Jakub Wolf, jsou to vynikající mladí kluci, kteří přišli z velmi dobrého pozadí a máme asi 25 stálých přispívatelů a 35 dalších spolupracujících autorů. Děláme to v modelu původní Přítomnosti, což byl takzvaný one man show, což dělal Ferdinand Peroutka sám a rekrutoval ty nejlepší lidi. My jsme přesvědčeni, že dobrý redaktor nedovede psát o více než jedné nebo o dvou věcích. A že když chceme udělat určitou analýzu, ať je to krátký článek nebo delší článek, takže je nejlepší najít toho nejlepšího člověka pro to, požádat ho, aby to pro nás udělal a doufat, že to tak bude a pak to dobře zredigovat. A to je právě ten úspěch toho časopisu, tento model. No tak to gratulujeme, to je určitě krásný počin a možná ke své škodě musím říct, že jsem se k tomu ještě nedostal. Měli bychom to napravit. Pane doktore, jste lékařem, jste neurologem. Já si jako laik představuju, že dokážete svým zkušeným pohledem a vystudovaným pohledem s mnoha zkušenostmi nahlížet do člověka nejen na tu jeho tělesnou schránu, třeba na mozek, na ty neurony, ale že dokážete proniknout ještě trošku hloub. Je to možné, nebo to moderní medicína nedokáže? Moderní medicína tohle začíná docela dobře dokazovat. A během posledních 10-15 let vznikla technologie, hlavně právě v té neurologii, v těch neurovědách, která nám umožňuje doslova mapovat nejenom, kde se co děje v mozku, ale jak je to propojeno, na základě čeho se to děje. A to nejsou samozřejmě jenom věci týkající se pohyblivého aparátu, ale jsou to i charakteristiky, které tvoří člověka. Takže se dostáváme, nebo dostali jsme se až tak, že já vás můžu strčit do tunelu a provést takzvanou funkční magnetickou rezonanci, což vlastně je velice sofistikovaný přístroj, který zmapuje přesně, co dělají které části vašeho mozku. Můžu 100% určit třeba vaši oblíbenou barvu, ale můžu taky určit, jestli máte sklon k tomu, že budete nevěrný, nebo jestli budete hazardovat, a nebo jestli jste obsesivní, nebo jestli jste homosexuál.
anebo heterosexuál. To dnes to může se prakticky 100% jistotou určit, aniž bych se vás zeptal jednu jedinou otázku. Stačí jenom vám ukázat určitý obrázky a podívat se na to, které části vašeho mozku se rozsvítí a v jaké posloupnosti. Takže na základě tohohle z toho víme třeba, jak se mozek i učí, jak nejlépe učit děti. Tohle je jedna z mých specialit v rámci takzvané funkční neurologie či neuroanatomie. Víme, že mozek se učí až do smrti vlastně. Víme, jaké jsou ty nejlepší metody, jak se učit. Víme, proč lidi volí, jak volí v politice. A víme, že mozek jsme vlastně my. Víme, jak se dělá paměť. Víme, jak se dělají chyby v paměti. Víme přesně, proč náš prezident je přesvědčený, že existuje článek, který neexistoval. To neříkám ve zlým, ale to má naprosto doložitelný objektivní neurologický mechanismus, který jednoduše řečeno spočívá v tom, že paměť se neustále přeformuje, paměť není zakotvená někde jako zatesaný mramor, ale musí se neustále živit. A když se neustále neobnovuje, tak vznikají v ní díry, jako ve švýcarském sýru, a pak ten mozek dolepuje ty díry s tou nejbližší možnou zkušeností, která je doslova anatomicky nejblíž v té stejné části mozku, jako je založená ta paměť. Mozek je velice funkční orgán, nezní to romanticky, ale v mozku jsou, je 10 miliard neuronů, a každý z nich patří do sítě, nebo dokonce někteří z nich jako jednotlivý buňky mají jednotlivou funkci. To znamená, že obličej vaší matky je založen někde ve vašem mozku. A když já ho tam najdu a vypálím těch 10 buněk, tak vy vaši matku nikdy nepoznáte. No, jak je poznáte, to jako knihovna. Jak poznáte prostě těch 10 buněk, to určitě nedokážete. Právě, že dokážem. A to je právě, že ano. A tam jsme u toho děsivého pokroku a je to docela jednoduchý, poněvadž mozek necítí bolest, takže my můžeme stimulovat různé části mozku a ten pacient nám při plném vědomí může říct, teď vidím svoji matku před sebou a můžeme tam dát elektrostimulus na tu část mozku a zeptat se, o co vidíte teď, a on řekne nic. A když to odebereme a řekne, jo, teď ji zase vidím. A takhle se dokonce dneska dělá mozková chirurgie u lidí, kteří mají epilepsii, což jsou takové elektrické záchvaty, které se v určitých případech nedají zastavit jinak, než se vyndá ta část mozku, která neustále vlastně zlobí a je tou příčinou těch záchvatů. A ty pacienti jsou právě v plném vědomí a stimulujeme určité části mozku, abychom věděli, že se nedotkneme něčeho, co oni nebudou potřebovat do konce života. A když nám řeknou nic nebo nic nedělají, tak víme, že to můžeme vyřezat. Tak. Tak. A já už nemám co říct. A jdeme domů. A jdeme domů. Tak, ubrať mi list, protože to je skutečně nad... Já jenom, jestli mohu, jako Stanislave, protože mě to velice zaujalo. To vzdělávání, mě by zajímalo, jak jste řekl, že víte, jak nejlépe učit, nebo dá se to říct aspoň v rychlosti? Dá se to říct jednoduše. Mozek se víceméně vytvoří tak, že je to prázdný pole. A všechny zkušenosti, které máme víceméně na tom poli, nechají jakousi pěšinku. A když chodíme po té stejné pěšince víckrát, tak ji jakoby vydupeme a používáme vlastně ty vydupané pěšinky, které pak tvoří reflexy paměti, reakce a tak dále. A tím víc těch pěšinek, co vytvoříme na tom poli a tím míň plevelu tam je, tím máme v uvozovkách lepší mozek, který dovede myslet laterálně. To znamená, že jestli učíme přes biflování, nauč se tohle z toho, jako kdy se narodil Karel IV., třeba něco takového, tak pořád cestujeme po té stejné pěšince a netvoříme jiný. Ale když řekneme tři věci najednou a zeptáme se toho žáka, a teď mi řekni tu souvislost mezi nimi, anebo teď jste se naučili o Karlovi IV. A naučili jste se o té době a řekněte mi, proč byl důležitý pro tu dobu, tak ten mozek tvoří nové cesty. A má mnohem širší pavučiny, my tomu říkáme makety nebo engram, se tomu říká, se kterými může pracovat a hlavně se kterými může řešit problémy, poněvadž náš mozek je tady hlavně, aby porovnával a řešit problémy, ne aby znal nějaký
suchý údaje. Takže souvislosti. Souvislosti, ano. A právě u mládeže teď se učí takzvanou mnohem zajímavější, otevřenější metodou, než aby profesor nebo učitel přednášel. Teď se dají mladým lidem určitý věci, nástroje a je to na nich, aby vlastně to dali dohromady. A to je ta správná metoda. Jestli můžu, já vám uvedu konkrétní případ, když mý dceři bylo 13, tak se mě zeptala, vrátila se ze školy a zeptala se mi, co si myslím o Izraeli. Já jsem řekl, proč se mě ptáš? A on řekl, no já nevřekni mi něco o Izraeli. Tak já jsem řekl jí těch pár věcí. A co si myslíš o Palestině? Já jsem řekl, no nevím, něco jsem řekl. Já jsem, proč se ptáš? Ona řekla, no my se teď učíme dějepis a zeměpis a dostali jsme se na Blízký východ. A tady jsem dostala informace, knížky o dějinách Izraele, Palestiny. A tak já jsem se řekl, dobře, a proč se mě na to ptáš? A ona řekla, no poněvadž oni nám to dnes to dali. A na základě toho, co si dneska večer přečteme po svým, zítra budeme rozhodovat o tom, kdo má tu válku vyhrát. A přišli do třídy příští den, já jsem se řekl, tak dobře, a to je 13-letý dítě. Dorazila domů, jak to dopadlo? No, paní učitelka nás dala do třídy a zeptala se, tak kdo je proto, aby vyhrála Izrael? Někteří zvedli ruku. Kdo je proto, aby vyhrála Palestin? Druzí zvedli ruku, ona je rozdělila a řekla, tak a teď debatujte mezi sebou, kdo z vás má pravdu a proč. A přesně tak se učí. Perfect. To je přesně ono. Mm-hmm. Když si vzpomenete, naši milí posluchači, tak jedním z našich minulých hostů byl pan Vít Rakušan, toho času starosta města Kolín, který tady vyslovil zajímavou vizi, že by byl jednou velice rád ministrem školství, aby uplatnil to, co umí. A vzhledem tomu, že má lidově řečeno dobře našlápnuto, aby byl hejtmanem, tak není vyloučeno, že jeho kariéra strmě poroste dál, že se stane ministrem školství. A pak by bylo určitě velice dobré, abyste se vy dva potkali a abyste naše školství, naši mládež posunuli mílovými kroky kupředu. To by konečně začalo jako školu bavit i toho mýho syna. Přátelé, posloucháte stále vysílání České konference z pražského studia a za laskavé podpory Slobodného vysílače z Banské Bystrice. Můžete nám přímo do studia volat na telefon 607 647 605, případně na mailovou adresu studio@praha.sk. Naším dnešním hostem je lékař Martin Jan Stránský. Pane Martine, prosím, slyšel jsem několik rozporuplných reakcí, jedny velice pochvalné, jedny zase trošku negativní, na snahu nebo na aktivity vašeho nadačního fondu, který se zasloužil o výstavbu pomníku doktorce Miladě Horákové. Pro ty, kteří neví, o co se jedná, nadační fond Stránský se zasloužil samozřejmě s podporou města Prahy a Prahy 1 o to, že byl postaven pomník doktorce Miladě Horákové, ale velice, řekněme, novou nebo neotřelou formou vytvořený pomník. Mohl byste k tomu něco říct a případně obhájit nebo zalitovat toho, že to je tak, jak to je? No já si myslím, že pokud to smím říci, tak tohle je asi možná to nejlepší, co se mi podařilo. A nejenom mě samozřejmě, ale jednoduše řečeno se nám podařilo vytvořit projekt pomníku. Podstatně tomu pomohlo to, že tehdy jsem dělal zastupitele v městské části Praha 1. A starosta ku podivu řekl, pane doktore, je to váš projekt, my vás budeme podporovat. Já jsem byl nezávislý, nebyl jsem začleněn do žádného politického klubu a považuju to, a nejsem zdaleka sám, jako samozřejmě, že Milada Horáková konečně dostala svůj pomník v Praze, takže všichni zatím stáli. Ono to bylo samozřejmě i politicky asi nekorektní, kdyby zatím nestáli, ale prostě je to dobrá věc, není co říct. Mm-hmm.
A měli jsme další štěstí v tom, že se nám podařilo strukturovat ten celý proces tak na základě chyb ostatních, který postavili různý pomníky před námi, takže jsme věděli, čeho se máme vyhnout, a takže jsme vytvořili správnou komisi nezávislých odborníků a 2 roky jsme dělali takovou tu choreografii té mašinérie, která je zapotřebí, aby něco takového vůbec bylo schváleno. To je úplně příšerný. Trvalo to 2 roky a 35 razítek, než jsme to postavili, ale postavili jsme to ve sněmovní ulici, což je jedna věc, takže paní doktorka Horáková dohlíží teď doslova na naše poslance. A za druhý výběrový řízení bylo takové, že porota vybrala velice zajímavý univerzální takový model, nebyla to busta, ale jednoduše je to řečeno, je to ten pult, za kterým ona stála, když ten proces odehrával. A před tím pultem je mikrofon a na tom mikrofonu je slavík. Ten slavík je Milada Horáková a pod tím pultem jsou její poslední slova, než ji popravili. Nic víc, nic míň. Je to interaktivní, člověk se může postavit za ten pult, může cítit, jaký to muselo být. Je to na velice důstojném místě, na malým takovým trojúhelním náměstí, je 5 kostelním na konci sněmovní ulice. A je to víceméně něco a forma, která každýho zaujala a myslím si, že se to rychle stává takovou povinnou nebo takovým povinným místem pro různé akce a události, konkrétně toho 17. listopadu. A přijela na odhalení pomníku dcera Milady Horákové. Byl tam minister kultury, mělo to prostě širokou politickou, mediální a občanskou podporu. Bylo to prostě akorát. Tak když to slyším od vás, tak už nemám žádné doplňující otázky. Musím se přiznat, že jsem nevěděl, jestli se vás na to mohu zeptat, protože jsem slyšel jeden názor od člověka, řekněme, z uměleckých kruhů, který to kritizoval. A samozřejmě ale dobře, že na to je víc názorů. Teď, když jste mě to vysvětlil, tak to chápu a myslím si, že se to dá. Svět byl kdysi rozdělen na zájmové sféry. Kdo nechtěl být přivtělen, musel vlastnit kvéry. K zabránění panice roztáhly se dráty a vyznačily hranice a tak vznikly státy, ach jo. Státy měly povahu zuřivého býka, dovolím si úvahu, koridy se týká. Vezmi hadr červený, bík je z něho jelen, a pak mezi jeleny a bude jelen vtělen, ach jo. Kouká bíček nebohý na skutečnost prostou, místo rohů parohy na hlavě mu rostou. A rozvíjí se všestranně, okusuje hloží, a jeví zájem o laně a vesele se množí, ach jo. Hajný řeční o míru, o nadšení z práce, mezi tím mu v revíru vzrostla populace. A obliknul si halenu, zavolal si lovce, aby mu prej z jelenu nadělali ovce, ach jo. Místo lovců ze shora poslali mu vědce. Vědec je však potvora a genetiku nechce. Buržoazní pavědi stěžují nám práci, z půlky budou medvědi, z druhý půlky ptáci, ach jo. Že je věda vznešená, nezná kompromisy, dal jelenům do sena Lysenkovi spisy. A vysoká se nažrala předepsané dávky, velká změna nastala, ale chyba lávky, ach jo. Jelen není nadšený, že není co býval,
zlaní, že jsou kačeny, a on sám je mýval. V postavení zoufalém pokusím se přežít, lépe být tím mývalem, nežli vůbec nežít, ach jo. Kačeny i mývaly mají rádi vodu, potají se stýkali a dali základ rodu. A nahoře se radují z územního zisku, u potoků hodují stáda ptakopisků, ach jo. Zatímco se velmoži těší svému vlivu, lidstvo už se nemnoží, oddává se pivu. A nikdo už mu na hroby nepřinese věnce, jsme tu svědky choroby zvané dekadence, ach jo. Tak ještě jednou vás všechny vítám u vysílání České konference z pražského studia za laskavé pomoci Slobodného vysílače z Banské Bystrice. Naším dnešním hostem je lékař Martin Stránský a dneska vysíláme poprvé pořad s názvem Na vinici páně. A musíme se tím pádem dostat přímo k jádru toho našeho pořadu. Pane doktore, domníváte se, že by se dala naše země přirovnat k vinici? A když, tak jak se o tu naši vinici v dnešní době staráme? Jsou správci naší země skutečně kompetentní a ti nejlepší? No, teda když už jsme u těch metaforů a takhle musím přemýšlet nějak abstraktně, tak asi když to vezmu pospátku, tak říká se, že to nejlepší víno je to, který nám nejvíc chutná. Na druhé straně jsou tu odborníci, kteří se shodnou nad tím, jestli tohle to či ono víno je dobré či ne. Takže myslím si, že hodně lidí v naší zemi jako asi s tím vínem, jak jim chutná, nejsou spokojeni. Ale na druhé straně mají to víno, které si vyrábí. Po dlouhé době nám nikdo neříká přesně, jaké víno máme vyrábět, jestli to má být červený nebo bílý, nebo to či ono. Je to prostě naše víno, je to naše zahrada. A s výjimkou toho počasí, co se nedá ovlivnit, toho politického počasí na větší půdě a pár dalších vlivů světa, což samozřejmě je velice důležitý, hlavně pro malou vinici, jako je ta naše, tak je to skutečně na nás, jak si to víno pěstujeme, jak nám chutná. No, dobře. Myslíte si ale, že ta naše malá vinice, že skutečně si vyrábíme víno jenom sami, nezávisle na tom našem okolí? Já jsem slyšel, že téměř 80% legislativy už nepochází z české země, ale pochází od někud z Bruselu. Aspoň tak se hovoří. A kdyby to tak bylo na vinici, kdyby nám z 80% radilo někdo, jak se máme o vinici starat a třeba by ty rady nebyly úplně nejlepší, tak to by se nám určitě jako správcům té vinice nelíbilo. Narážíte na dvě věci. Za prvé, těch 20% nebo 25%, který máme, je víc, než jsme vždy měli od Bílý hory. Takže relativně řečeno je to přeci jenom něco. A na druhé straně otázkou je, do jaké míry je možný vůbec v Evropě mít větší procento. Teď jsme u toho důležitějšího, že ty vzácné vinice a takový ty jednotlivý vinice možná začínají zanikat a jsme u té imigrační krize a u té homogenizace a u té globalizace a u té choroby dekadence, jak jsem slyšel v naší písničce tady, než jsme začali mluvit. A tohle je velice důležitá otázka, která zatím nemá odpověď, ale já si myslím, že rozhodně se otáčí list moderní civilizace, že ty vína a ty regiony prostě se naprosto mění.
je tam homogenizace, je to úplně jiná společnost, technologicky propojená. A pro mě osobně ta technologie představuje to dominantní teď, co se týče té vinice a té naší společnosti. Byl to Albert Einstein, který řekl, že je to technologie, která zničí lidstvo. A nemyslel atomovou pumu, ale myslel televizi, sociální, společenský média. A změna, nucená nebo nenucená změna způsobu myšlení. Jsem zase možná u té neurologie, ale konec konců mozek jsme my. A my jsme mozek a když ten mozek se začíná robotizovat a když se to všechno děje v době relativního blaha, konsumerismu a dekadence, tak se začínají dít určitý věci, že začínáme deformovat naše představy o tom, co je dobrý, jak to víno má chutnat a začínáme přemýšlet úplně jinak. Jestli přemýšlíte o tom, jestli zítra půjdete do plynové komory, nebo ne, je to opodstatně něčem jiným, než jestli musíte zítra koupit nový iPhone. Ale naše mládež to první už vůbec nezná, řeší to druhý a mozek je stanoven tak, že hledá konflikty, rozpory a porovnání, poněvadž to je celý mechanismus působení našeho mozku. Takže když tam ty problémy nejsou, ten mozek si je najde. A proto máme tu nervozitu v naší společnosti, proto máme takový ten pocit zoufalství, že nemáme koho volit a tak dál a tak dále, poněvadž si děláme problémy tam, kde nejsou. A teď jsme u toho, jak tu vinici pěstovat dál. Jedna věc je ten tlak zvenčí a druhá věc je prostě smazat to všechno a resetovat naše priority a uvědomit si skutečně, co je to nejdůležitější. Dobře. A když se zeptám, co je to nejdůležitější, tak jak byste odpověděl lidem, a není jich jistě málo, kteří by vám řekli, pane doktore, mozek, to je jistě velice důležitá věc, která je nepochybně velice dominantní v našem organismu, ale není ještě něco víc nadřazeno mozku, co řídí lidskou bytost. Přeci lidská bytost není jenom hmota, řekli by vám někteří. To by řekli a něco určitě tam je, poněvadž něco bylo před námi a něco bude i po námi. Já bych tomu ani neříkal víra anebo náboženství, ale asi mluvíme o té stejné věci, že jsou prostě určité vyšší pravidla a vyšší principy, ať jsou fyzikální, fyzický nebo morální, ale ty prostě existovaly a budou existovat. Na druhé straně my jsme přeci jenom biologický tvor a jsme podchyceni a podmíněni tím, co dovede náš mozek a jak dovedeme o věcích přemýšlet. A já si myslím, že to, co můžeme ovlivnit, je náš celý způsob přemýšlení a uvažování o věcích. A s tím souvisí i naše celá západní civilizace, která zdá se mi má prostě mantra, že vždycky příští rok toho musí být víc. Rozpočet musí být vyrovnanější, když vyrábíme škodovky, tak musíme jich prodat víc. Když jsem lékař, tak musím vyléčit víc pacientů a líp a tak dále. A tohle to pro mě je neudržitelná cesta, poněvadž důležitější pro mě je redistribuce toho, co je. Ale to je v rozporu s tím konsumerismem a s tím, že právě zapomínáme na ty věci, o kterých vy se zmiňujete, že je to klišé, ale není to klišé. Důležitější je vlastně, jak žít vnitřně, než jak žít navenek. Ale to se jednoduše řekne, ale v dnešní době ta nás tlačí víc k tomu, abychom upřednostnili právě ty konsumerní a ty hmatatelně kapitalistické hodnoty. A to je všechno podpořeno tou technologií a jsme zase u toho Einsteina. A ještě jednou se vás zeptám, když někdo tvrdí, že to nejvyšší, co máme jako lidé, je náš duch, lidský duch, který je nadřazen ještě mozku, tak jedním slovem musíme dodat, že něco víc než rozum je cit. A co vy na to jako lékař, neurolog? Setkal jste se s citem v mozku? To víte, že jo. A
Náš mozek vlastně vznikl tak, že to byla citová mašina, která postupně získala určitý rozum. A veškerý rozpory, ať jsou v umění, v názorech a nebo v čemkoliv, vznikají na základě toho, že ta hlubší část mozku, která má dokonce ty pudy a ty city, neustále konfrontuje to, co cítí, s reflexem té reality, která vlastně se měří přes náš frontální lalok. My jsme jediný živočich, který má čelo. Když se podíváte na vaše obočí a nad nima, tak ta hlava vypadá trošku jinak než psí hlava, o rybě nemluvím. A právě to, co je pod ní, je ten důvod, proč my můžeme přemýšlet o tom, o čem jsme zrovna přemýšleli. Takže můžeme mít pořady, jako je tento pořad a tak dále. A můžeme mít zajímavý diskuse, ale přeci jenom je to podložený tím, že vlastně ten mozek má určitou strukturu a to je právě to krásný na tom, že jsme lidé, že můžeme takhle uvažovat a intuitivně a cítit, že přeci jenom je tam něco i dalšího, než to, co my cítíme a to, o čem my můžeme přemýšlet. Myslíte si spolu s některými dalšími, že člověk je skutečně tím vrcholem našeho světa, toho, co vidíme kolem nás, přírody, že člověk je jediný tvor, který má svobodu rozhodování, který se v důsledku nakonec nejenže může, ale musí vždycky sám rozhodnout sám za sebe? Vy se ptáte čím dál lepší otázky, já dávám čím dál horší a složitější odpovědi a ta odpověď na tuhle vaši otázku bude úplně příšerná. Já si myslím, že lidi jsou vlastně, dá se říci, redukce k tomu horšímu z toho, co existuje ve vesmíru. To znamená, že abychom získali fyzickou hmotu, aby se vytvořilo něco, jako je mozek, tak je to vlastně limitace z toho, co je vlastně univerzální vědomí. Tohle je mimochodem ještě další branže neurologie a neurověd, ale vlastně bych to přirovnal k něčemu, dejme tomu, všichni máme pejska nebo známe psa a ten pes prostě má tu intuici, má znát ty základní slova, ale prostě není vůbec schopen pochopit určitý věci, třeba hudbu nebo něco takového, co pro nás je samozřejmost. Stejně tak náš mozek není vůbec schopen vůči anatomické restrikci pochopit to, co skutečně v tom vesmíru je. Náš mozek je tady, abychom měli děti a abychom pokračovali dál. Je to o genetice, je to o biologii a je to distilace, je to víceméně mošt, vinný mošt z toho, co skutečně v tom vesmíru je. Ale my to intuitivně cítíme, proto cítíme, že máme tu duši, proto cítíme, že je něco, jako je svědomí, proto buď věříme v Boha, a když ne, tak přeci jenom věříme, že něco tam musí nebo může být, aspoň většina lidí a tak dále. To jsou prostě takový ty pudy, které nevznikly z ničeho nic, ale vznikly z toho, že vlastně vycházíme z jednoho a stejného kvantumového pozadí, kterýmu se říká vesmír. Mohl bych se taky zeptat, Stanislave, a totiž, když vás poslouchám, mě vystaly dvě věci, jestli ty vaše objevy nemůžou být zneužitelné, protože v médiích si představím, když někdo zjistí, jak je ovlivnitelný mozek, že se dá něco vymazat, něco udělat tak, aby se ten člověk zachoval tak, jak potřebuju, jestli se to nedá zneužít. Já si myslím, že ne. Já si myslím, že fakta a informace jsou síla. A když máme větší možnosti přemýšlet o věcích, o kterých jsme vůbec netušili, tak já si myslím, že je to jedině k dobru. A konec konců v rámci té filosofie můj osobní názor je, že nás to spíš přiblíží k tomu všemu ostatnímu, než že by nás to limitovalo. Známý lékař Pasteur pravil, víno je lék a jako takový mezi léky nejlepší a nejchutnější. A hodně jsme mluvili o jednotlivci, pro něho to se asi shodneme, to jistě lékem je v určitém daném množství. A myslíte si, že by i naše společnost se mohla léčit vínem? A teď nemyslím vínem jenom
tou tekutinou, nápojem, ale tou symbolikou toho vína. Vždyť ta symbolika je neuvěřitelně hluboká. Chléb a víno, jaké větší symboly máme? Nemohlo by nám víno a symbolika pomoci? Já si myslím, že určitě ano. Já teď prozradím, že jsem vinař amatér a zaprvé mám víno rád. Ještě teprve teď jsem, měli jsme první sběr a doufám, že se to bude moc trošku pít, ale ono je něco v tom, že zaprvé to přiblíží člověka k té přírodě. Pivo je sice mnohonásobně starší nápoj, ale pro mě osobně to pivo, i když mě chutná, nemá takovou tu symboliku jako to víno. A ono to taky existuje i v různých civilizačních řádech a tak dále, to víno. Když stojím ve svý malý vinici a koukám se na to, jak to roste a zatím je západ slunce, tak prostě tam něco je, aspoň pro mě osobně. A přiblíží to člověka k tomu většímu obrazu toho života. Je to stejně tak důležitý jako rituál, si myslím, tak jako meditace, relaxace. Nabízí to možnost přemýšlet, nabízí to možnost pozitivně ovlivnit přírodu a kultivovat to. S tím vínem se dá hrát, to už jsem se naučil, prostě různě se to dá prostě česat a krmit a tak dále. A je to krásná věc a určitě, kdyby člověk se tomu věnoval víc, tak asi bychom měli méně čas na ty přátelé na Facebooku a na ty další nesmysly, které tady jsou. Asi by to byla lepší společnost. Já znám docela zajímavé lidi ze zajímavých branží, třeba právníka, třeba inženýra, stavitele, kteří se dostali k vinařství, samozřejmě na té úrovni jakoby zahrádkářství, podobně jako vy, přes svůj sen. Třeba ten zmiňovaný právník mi říkal, já jsem měl sen, že stojím na vinici, na hlavě mám klobouk, svítí krásně slunce, začíná zapadat a já vidím, jak pro tu vinici jsem prostě potřebný. Probudil jsem se a ten sen byl tak silný, tak mocný, že jsem nemohl jinak, než že jsem si tu vinici vysadil. Vy jste měl podobný sen, nebo proč jste si vysadil vinici? No, já jsem víno vždycky měl rád a vysadil jsem to jenom z praktického důvodu, že jsem měl pole a nikdo to pole nechtěl. A musel jsem to pole vždycky každý rok buď spálit, anebo prostě přeorat, aby to nevypadalo úplně příšerně. A pak jsem narazil na jednoho kamaráda, který mě upozornil, že on má malou vinici a přímo vedle mě téměř, tak jsme se na ní šli podívat a dal mě kontakt na vašeho syna a už to jelo. A už je z vás vinař, no to je krása. Pane doktore, ale nejen prací živ je člověk, nevěřím, přestože to tak vypadá ve vašem podání, že stále jenom pracujete, nevěřím, že stále jenom pracujete. Co děláte nejradši ve svém volném čase? Asi nejraději hraju na hudbu. Hraju na nástroje, dělám hudbu. Ta vinice mimochodem nabízí výborný pozadí na skotské dudy. Vykročím prostě se skotskými dudy a zahraju, pochoduju kolem vinice. A je to prostě úžasná romantika, to mě strašně baví. Je to na malé vesnici, kde je to velice, velice romantický. Je to slyšet až 6 kilometrů ve vzdálenosti. Hospoda je asi 500 metrů od nás a když hraju, tak je to jako z filmu Vesnička má středisková, takže tam někdo zařve, doktor hraje a stlumí rozhlas nebo televizi a takový pětní moment, než jim zahraju Dvořáka nebo ach, synku a pak když dohraju, doktor dohrál a zase se zvýší televize nová, hulí se dál. A já přijdu a dám si pivo a dneska jste hrál dobře, doktore, a lítají panáky, takže ono to prostě všechno je spojené se vším a to je úžasný život. Jestli vás taky nemusí zachraňovat, jako v tom filmu, doktor se zakochal. To už se stalo, to si pište, já jsem hledal místo, kde bych zakotvil a zkusil namalovat nějaký obraz a samozřejmě jako blbec jsem tam jel autem. A to zůstalo viset v poli, no to jim udělalo obrovskou radost, že mě vytáhli s traktorem a hned řekli, vy jste se kochal, že jo, doktore, zase, ano. Život na vesnici dává život prostě na vesnici krásný rozměry, který ve městě asi těžko můžete získat. To je nádhera.
Pane doktore, prosím, prozraďte nám, jaké jsou vaše plány do budoucna? Chcete se věnovat léčení celé společnosti, to znamená politice, nebo se budete věnovat své profesi, kterou jste vystudoval, léčení jednotlivců? No, medicína je spíš povolání, aspoň dobrá medicína, tak si nedovedu představit, že dokud mi to bude myslet, že tím lékařem nebudu. Konec konců ono to ani nejde, když prostě někomu něco je nebo něco se někde stane a hledají lékaře, tak nemůžete říct, nezlobte se, je teď 10:30 večer. To léčení těch lidí pro mě je to nejdůležitější. Genetika je velice mocná čarodějnice. Já jsem postižen tím, že vlastně 3 generace přede mnou sloužily svobodnému českému a československému lidu a je tady určitá tradice, kterou znám ještě z toho pohledu, že jsem osobně vyrostl s Peroutkou a s Tigridem a mám ještě trošku takový deformovaný v tom pozitivním smyslu obraz a představu o tom, co ten český a československý člověk dokáže v tom nejlepším smyslu. To byli obrovští patrioti a já jsem přesvědčený, že tato země a tato skupina lidí uprostřed středu Evropy prošla svým a že Češi jsou prostě úžasní lidi a nemají daleko od toho, aby byli na sebe hrdí a aby nebyli tak neurotický, což mají téměř zakódovaný, poněvadž jsou tam velice vážné historické důvody, aby se to tak stalo, ale to české srdce je prostě obrovský. A strašně rád bych k tomu nějak přispěl, aby lidi byli šťastnější. Ono to zní naivně, ale myslím si, že je to důležitý. Nabízí se tady teď ta věda a ty různý pokroky a myslím si, že ty k tomu taky můžou vést. Takže pro mě život je neustále učení. Nevím, jak to skončí, ale myslím si, že pomoci někomu v tom, aby byl šťastnější, a zároveň si trošku užít po té cestě, že to jsou prostě ty nejlepší věci, které se může člověk, nebo aspoň já, snažit. Určitě a k takové té vnitřní spokojenosti nepochybně patří i spokojená rodina. A vím, že máte 3 děti. Máte na ně čas? Máte čas se jim věnovat? A co vaše paní? Máte čas se jim věnovat? Ano, paní je úžasná, ta se spíš stará o mě. Děti jsou taky výborný tím, že už tady nejsou, už jsou všude jinde ve světě. Zatím nikdo není těhotný, nikdo nebere drogy a to bohužel v této době je absolutní výhra přes čáru, poněvadž vzhledem k tomu, co se teď děje, si myslím, že člověk musí s tím být spokojen. Ale jsem na ně pyšný, stejně jako já, mají dvojitý občanství, umí česky, mají zájem o to, aby to tady pokračovalo, zároveň jdou si svojí cestou. Už je jim 24 dvojčata a kluk 21, takže už jsou to vlastně dospělí lidé. Jako rodina, myslím, máme velice dobrý vztahy a to je samozřejmě vedle toho zdraví, to úplně to největší štěstí, který může potkat člověka, je mít zdraví děti. Já myslím, že lepší závěr našeho pořadu Na vinici, páně, si nemůžeme přát. Dovolte, abych poděkoval za dnešní účast našemu milému hostu, panu doktoru Martinu Stránskému. Moc krát děkujeme. Já vám taky. Děkujeme.